Tak ti takhle jako přijdu k autu a říkám, ty vole, co je? Svítí mi rezerva. Tady oblitý, že jo? Smrdí tu nafta a výkovy cvaklí. Takže mě podojili tyhle sráči. To je pondělí, vole, to je skvělý. Takže přátelé, dámy a pánové, já vás zdravím, vítám vás u našeho Travelogu. Dneska máme pondělí 19. února. Aktuálně se nacházím v Hořovicích, jedu nakládat do Oseku, tady za Hořovice, kousíček, asi 2 km. Dřevo na paletách a mělo by to být do velkých Popovic. Dneska máme stávku traktorů. Traktoristi, tyva, to je divný název, že je stávka traktorů. Stávka zemědělců možná bude trošku lepší. Každopádně, špatně naladěn. Jsem vstoupil do dnešního pracovního procesu, protože jako 230 litrů nafty v prdeli. Děkujeme, na shledanou, bylo to perfektní. Kolegovi vedle mě ukradli 330 litrů, jo? Takže krásná práce. Takže jsme přišli přes víkend téměř o necelých 600 litrů nafty. A to ještě nevím, jak jsou na tom ostatní auta. Takže úžasný, tyhle. Sráči. To mě jako fakt dokáže vytočit tady to, ty vole, dobytkové. No, každopádně jsem zvědavý, jak to pojede v Praze. Pak příjezd do Prahy po D5, Pražský okruh a na D1. Doufám, že to bude bez komplikací, všechno uvidíme. Jdeme naložit palety a pak se bude vidět, co se bude dít dál. No a z obou stran jdeme pěkně. Takže kurty smotat, ráčny scházet, obě strany, ale ty prkna, co vidíš vzadu, sebou nakládat. No, že bych z toho měl vyloženě jako radost, to se říct nedá. Tady to čumí venkus, to budeme muset pak zatlačit, ale dáme nejdřív tady balík vedle. Bude jich asi 7, plus tamhle ten malej jeden, jo. Takže 8 balíků celkem, no takže to bude muset jít všechno nahoru, ty vole. To mám radost teda. 4 budou po zemi, že jo, to se vejde. Snad mi to vyjde dozadu na ten paleťák teda. A... čtyři nahoru, no. Teď on má úzký vrata, takže to musí nabrat na šikmo, vytáčet se tam. Takže to je fakt jako na dlouho. Tady budu minimálně hodinu. Na to ještě vypisoval camrák, protože borec na to neměl papíry. Tak. A můžeme vyrazit. Tady ještě kolega mi tady pomáhal. Har. Mi tady pomáhal s plachtováním, tyhle se mi dlouho nestalo. Máme borec, soukromník, zase koloval se, co jezdí sám na sebe. Tahá iry. Nadměry, má ještě plato. Dobrý, pohodě. 5 let před důchodem chlapák, pohodovej úplně. Nemá probléma. Tak, máme 7 balíků, takže jsme plní až po strop, až po víko takzvaně. Na vykládce už chlapák čeká, měla by tam být připravená nějaká štěrka nebo co, já nevím, uvidíme. A jdeme se teda překulit po D5 po Pražském okruhu na D5 na 15. sjedeme a on by to vysvětloval tak, že ono to není přímo ve Velkých Popovicích, co mám psáno já ve smlouvě, ale jak se jdu na 15. a pojedu jako směr na ty Popovice, projedeš ty 2 kruháče, tak za tím druhým po pravý straně nějaký zelený plot nebo zelený vrat a něco takového, tak tam. Tak jsem tady, musel jsem si otevřít druhý křídlo vrat. Kde je ten borec, ty člověče? Já mu jdu zavolat. Moment. Aparát.
Říkám, šéfe, jsem tady u vás, paráda, jdu ven. A tak buď. Dochází mi kofein, vole. Nevadí. Tady ve Strancicích je pumpa, hned u toho kruháče tam. Tak počkej, kam pojedeme. Takže takhle, no. Už to přikrývaj. Už to přikrývaj, borci. Opět v pohodě, chlapáci. Tak co, vejde se tam? Vejde. Tady ještě balík. Já jsem přehlíd. Tyvo, už to mohlo být, už jsem to mohl hrnout. Tyvo. Ještě k dnešní škodě. Na naftě, tyvo, ale jsem mohl udělat nárazník. To bylo perfektní. Jo, šéf volal policajty, no, ale víš co, ale sice, já nevím, jsou tam kamery, na kamerách je jako vidět, ale co tam jako zase na druhou stranu uvidíš, víš co, na těch kamerách, no, počkej, já tam radši nepůjdu. On je nějaký rozhašenej, ten borec, on by byl nervózní, že by musel přibrzdit, a... ale mávnul mi, tak šikovnej. Tak to má být. Obou strany spokojenosti jsme to udělali, ne? No a jdu zpátky na firmu, zatím nic není. Tady ta přeprava teda byla skvěle zaplacená, takže to je jako výhoda samozřejmě, ale... Uvidíme, ani nemám jako nějaký plán na tento týden, jo? Někdy už mám plán i na... celý týden, že jo, že víš, jo, jasně, ve středu jdeš tohle, nebo v pátek tam bude až něco. Vůbec nevím, čověče. Kolega vody na Moravu, jeden. Ten mi volal ráno, ten byl někde u Olomouce. Ale... co budu dělat já celý týden? Za normálních okolností bych jel tady na tu pumpu, na kávu, ale jelikož jdu na firmu, tak si dám kávu na firmě. Víš, že tady, on se tady dá i blbě stát, je tady hodně málo místa, je to tady takový stísnění, když tam přiletí s nákladňákem, nedej bože, s kamionem, tak to tam prostě, víš, takže, ale kdybych někam jel ještě do terénu, tak bych se tady zastavil, že jo, jenom tak přibrzdíš, vyskočíš, koupíš kávu a zmizíš. Tady je všude prázdno. Jsem se s několika lidma bavil dneska, říkají tyhle, Praha, luxus, luxusní práce. Z Rudný na Prahu 9, 39 minut a takovýhle nesmyslný časy, který za normálních provozů nedokážeš absolutně dosáhnout. Já vlastně tranzit z D5, je pravda, že je pondělí ještě, jo, takže z D5 na Prahu, to je docela OK. Ale Pražský okruh, úplně prázdný, ale jako, to bylo fakt pár aut. I když teď si podíváš, příjezd do Prahy, z Prahy, kamion, dlouho nic, tady nějak pár osobák, jo, to je... Takže, vězme, že to takhle bude pokračovat i během celého dneška, nějaký omezení, když se ještě hlásí na zítra, že by měly ty protesty pokračovat, ta stávka. A problémy by měly být na magistrále, nevím, nebyl jsem tam, snad i na Vinohradech. Ale jenom tlumočím to, co jsem slyšel z doslechu, jo. Já jsem zatím žádný traktor nepotkal. Sedím ti takhle na dílně, piju kafíčko, ne, pohoda, přemýšlíme, co budeme dělat. Jaká bude další práce a najednou tam vylítlo šup, už zase budeme zachraňovat, takže ještě jednou Roman zachránce, zase budeme zachraňovat další auto, který má poruchu, protože mělo jest naložit s duchotechnikou, co jezdíme nakládat, tak nám volal ten chlapák, ten majitel,
jestli bychom nebyli schopni přistavit auto, že potřebuje zítra ráno mít vzduchotechniku v Rokycanech, takže se právě nějakému borcovi pokazilo vozidlo, tak jestli bychom byli schopni to dneska naložit. A já zrovna na dílně, takže to tam jedu naložit, zítra ráno v Rokycanech, uvidíme, jestli třeba něco bude zpátky, Rokycany, Plzeň, nebo tam nějaký to okolí, nebo nebude. No a asi i zítra rovnou bych pak odpoledne jel si přednaložit zase na středu, protože je vzduchotechnika a jenom na Kladínko, no. Takový jenom cuk. Takový cuky jsou tam, no. Je tam, myslím, pak na pátek, a to ještě nevím, jestli pojedu já, tak je tam nakládka na Slovensko, teďkon nevím přesně, myslím si, že to je Zohor na pondělí, tak to nevím, jestli to pojedu naložit já. Je to možný, ale ještě uvidíme, jo. Je tady ve hře víc aut, oni jako nepotřebují vyloženě velký, tak pak to je tak, že tam jede samozřejmě ten, kdo má čas a kdo má prostor, že jo. Jaký auto zrovna není vytížený, logicky, že jo. No, takže teďkon, a mě to je jedno, máme půl čtvrtý, no, tak tady minimálně hodinu a půl budu nakládat, to je do pěti. Myslím si, že do půl šestý nejdýl, no, tak zase to nebudu muset ráno, víš co, no, je to pak takový otravný ráno, kolem sedmičky teprve to je nakládat, vyjíždíš, je 9:10, takhle budu moc aspoň vypálit brzo, a takže mi to nevadí. Kolik tady toho máte? No, něco tu je, no, nějakých pár kousků. Rup, rup, rup. Nechám to zatím takhle, protože nevím, co přesně se bude nakládat, jakých palet je. Jdeme to zjistit. Jo, так хебе на два облоки. Уже копано мне, когда завтра оно будет это яко давать. Яко ехать с ним. Ну, я там в 8 годин там мусим быть. Ну, а коли будет ехать отсад, яко с Праги? Так, колем пол седьмой, ну. Ну, так уже копано мне, что мы несколько тут делаем, а без тела трое толик. Яко бы вам нагазили там. Jo? Jo, tak dneska uděláme to a už zítra už zajedete a to nahážíme. Kolik tady jste? Jako půl sedmi, že budeme tady do práce. Půl sedmi? Jo, tak Dominik bude dát od šest. Jo? Jo, tak jo. A to budou dva, jo, jenom? Jo, jenom dva, to je dva oblouky, jenom nějaký. Takový malinký, 630 a 40, tak to bude. Jo, jo, jo. No, tak ještě to je pomoc. Jo, jo. Jo, tak jste to slyšeli, ještě dva oblouky chybějí, tyve, co tady ta krabička na to zvedání, tyve, tady vypadla z toho držáčku, na mě chybíš do záru. Ještě pro dva kusy pojedu ráno, no, oni to ještě teďkon udělají a já se tady proto zaseknu. A víš co, ono to jako nespěchá, já můžu, nebo jako nespěchá, musí to tam odjet, ale já jako nespěchám, já jsem teďkon mluvil ještě s tím chlapákem, který tam bude, Užbor, jo, s tou ještěrkou, abych ho tady nezhrnul. Já jsem mluvil s tím chlapákem, který tam bude, a on mi říkal, že je to de facto jedno. Jo. Já jsem se ptal, od kolika tam jsou, oni říkali po 8 hodině, tam nějak jako budeme, takže pohodička. A mezi 8 až 16 můžete přijet kdykoliv. Takže oni tam asi ani na to nespěchají, ale ty vole, tady mám málo místa. Boši, já tady mám málo místa. Vzduchotechnika, kam se podíváš? Co tady zhrnu? No, uvidíme. A něco bych tady mohl posunout. A já jsem šikovnej. Za ty český ručičky, ne? Už to říkám zas. Takže vlastně, já jsem se s tím domlouval, že na půl sedmičku tady budu, abych tam měl, protože já jsem mu řekl, že tam budu cca kolem 8. Když už to řeknu, tak chci, aby tak bylo. No. Takže pohoda. No. Kluci už do tepla, už jim byla zima. To je 9 stupňů, ale pocitově to je tak nějak jako trošičku níž. No. Spíš bych to typoval k tý nule. Občas zafouká, poměrně dost studený vítr, ale jinak pohoda. No nic, přátelé, já se s váma pro tento truck vlog loučím.
Dneska to byl takovej kratší track vlog, nebo alespoň si myslím, že tomu tak bude, protože těch záběrů jsem zas až tolik nenatočil. Tak uvidíme, co z toho nakonec sestřihám. Mějte se krásně, děkuju moc za vaši podporu, lajky, sdílení, komenty a v neposlední řadě odběry, lidi si to psa. Kdo z vás nemáte odběr, budu velice rád. Když tak napravíte, kliknete na to tlačítko odběru a připojíte se k nám, budete přicházet. Tak pojďte, já vás pustím. Není za co. Děkuju velice. Těším se u dalšího videa, případně streamu. A ať se daří. Čau.